Přijali jsme pozvání do výrobny medových dortů a dalších medových výrobků firmy Marlenka. Já tady sedím s panem Georg Avetissianem, majitelem firmy Marlenka. Podle jména, vy nejste Čech, že jo? Jsem pocházím z Arménie. Z Arménie. Národnost Arménie. A jak jste se odstnul tady? Úplně náhodou. Prostě uvažoval jít do České republice, do Prahy. No potom na Ostravě, jak vlak zastavil v hlavním nádraží, na cestě jeden z námi říkal, no Praze, všecko draze. A vy Je tam blaze, ale draze. A vy vypadáte, nemáte moc velký kapitál, tak doporučím nějaký jiný velký město. Tak zastavil a spustil do Ostravy. A jak se zrodil vůbec ten nápad vyrábět ten dort Marlenka? Ten nápad úplně náhodou, když já pozval k sobě sestry z rodiny, oni přijeli, ona neměla žádné práce a pořád mi poprosili nějaké práce najít. Nudila se. Nudila se a nechcel být bez práce. Ano, na obtíž vlastně. Ano, na obtíž. Nechcel mi obtížovat, tak já říkám, víš co, udělaj náš ten domácí medový dort a já zkusím, jestli někde můžem prodat. Ona pekla první dort v kuchyni a já vzal a vedlejší kavárně, který majitel byl s námi. Jo. On to vzal a za pár hodin zavolal, ještě nemáš, ještě dones mi. A tak začali. Čili vy jste začal skutečně od píky. Od nuly. Od nuly. Teď my momentálně nacházíme v našem výrobním hale, kde vyrábíme náš ten významný Marlenku. Sami tady vidíte, jak ten celý výrobní proces jde. Tady vy vidíte unikální, jediný na světě výrobnou linku, který pro nás vyrobili Holanďani, Angličani, tak jsme dohromady. A ten jediný výrobní linka na medový dortu na světě. Momentálně naše Marlenka vyrábíme nejkvalitnějším surovinami. My tam používáme kvalitní med, konkrétně český med. Používáme skoro 6 tun každý měsíc. Marlenka vůči takých kvalitních ingredientů a ještě nějakých technologických tajemství vydrží 90 dnů po kovém teplotě. A nebo 6 měsíců do 8 stupňů lednice. To je prostě zázrak z medu. To je jeho logo. A on zaslouží, protože jediný dort, který České republice má právo neset klasa a natural produkt. Momentálně nacházíme přímo na návštěvickém centru, který je úplně nový. Před chvílí mi to klaudovali. A tady vy vidíte na tom skříně skleněný náš ten první spořák, který já za 1000 koupil second hand a s tím začali ten legendární Marlenku pec. Tady na fotkách uvidíte fotky, kde my začali, kde nějaký staré budově a postupně rozširovali. Prakticky Marlenka teď je 10 let a už my 35 zemí pravidelně na světě. Propagujeme Českou republiku, Frýdek Místek a náš kraj. V našem návštěvickém centru může každý, kdo má přání, přijet tady a komplet podívat celou výrobu, celý ten unikátní výrobu, dostat pohoštění veškeré naše výrobky, podívat nějaký reprezentační film a spokojný odchod. Zázrak z medu. A kam tenhle ten zázrak vyvážíte, nebo vyvážíte vůbec? Vyvážíme momentálně 30 zemí na světě. Od Číny do Ameriky. Od Saudské Arabie až do Ruska. A skoro celé Evrounijské republiky strany, co je. No to gratuluju, když jste začínali od jednoho dortu. A už jste dostali nějakou cenu taky? Ceny dostali několik. Cena byla, nás ocenili jako zabudovaný značka Marlenka, prakticky brand uznávaný. A letos dostal podnikatel roku Moravskoslezského kraje. A ještě cena poroty
podnikatel roku No to je celoplošně. krásný. A V tom ještě by jsem moc mě, hrdý, no. ne, ale ještě by mě zajímalo, jestli se v Arménii teda ten dort jmenuje taky Marlenka. Nebo to bylo podle sestry? To je podle mojí holky, ne, dcery. No. A tam se to nemenuje tak. Ne, tam už ale znají. Já vám přeju další úspěchy. Děkuji moc, vám taky. Děkuji.